Tento měsíc pokračujeme s Niceboyem. Můžete celý květen hrát o tyto periferie. Takže SMS-kujte, soutěžte a samozřejmě vyhrajte. Tenhle týden hrajeme osadu bezdrátové herní myši a mechanické klávesnice Rapture, kterou do soutěže věnoval náš hlavní sponzor, internetový obchod Alza.cz. Chtěli jste mít vždycky na stole mechaniku nebo bezdrát, ale přišlo vám to moc drahé. Tahle exkluzivní značka od odborníků z Alzy vám vaše přání splní, a to za hubičku, nebo zadarmo, když teď budete mít kliku. A jak zní otázka pro tento týden? Kolikátá sezóna letos začala ve hře ANO 1800? Pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že čtvrtá. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že 20. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Celý květen navíc hrajeme osadu herního příslušenství Niceboy Oryx. Najdete v ní podsvícenou mechanickou klávesnici K445 Element, přesnou optickou myš M410 Gravity, komfortní sluchátka s prostorovým zvukem X500 Shadow a stereo reproduktory Vox 2.1 Max Bass. Zkrátka kompletní výbavu pro vaše herní doupě.